Pardubická chemička Synthesia dokončila první fázi modernizace teplárny. Jednalo se o instalaci dvou nových kotlů. Ty mají pomoci splnit emisní limity, které se od ledna letošního roku výrazně zpřísnily. Největší investice v novodobé historii Synthesie byla připravována od roku 2011. Cílem projektu bylo prodloužení životnosti podnikové teplárny, která zajišťuje energiemi celý průmyslový areál. Ten nejvýznamnější přínos samozřejmě je ve výrazném snížení emisí do ovzduší v důsledku vlastně instalace těch nových kotlů. Poklesnou výrazně procento oxidu siřičitého v ovzduší a zároveň i oxidu dusíku a tuhých znečišťujících látek. Ty poklesy jsou velmi významné, jsou v řádech desítek procent. Důvodů k rekonstrukci měla společnost hned několik. Kromě přísnějších emisních limitů to byl také technický stav některých částí teplárny a zanedbatelné nebyly ani ekonomické důvody. Teplárna tak získala dva nové kotle, jeden plynový a druhý fluidní. Modernizací prošel i Velín. Následovat by měla druhá etapa. Po té druhé etapě budeme mít tři moderní kotle, dva fluidní s možností spalování uhlí, hnědého, černého a biomasy a jeden kotel plynový. Druhá etapa by měla končit zhruba v roce 2018. Finanční náklady druhé etapy se vyšplhají na 650 milionů korun a Synthesia při ní už nemůže počítat s dotacemi, které čerpala na tu první. Dále se bude investovat do rekonstrukce turbogenerátorů.